Ahoj lidičky, tady je Horis a můj nový let's play na co jiného než Shakes and Fidget. Jenom si prosím tady na 10, protože mi to pak moc řve prostě a tak. Takže tady mám komatovou tady mám jenom 35, tak 61, což mi taky stačí teda. Nevím, jak dlouhý tenhle let's play bude. Kolik to bude mít dílů, fakt nevím, netuším. Na kolik bych to dal? Jo, tady jsem chtěl zkusit to. To je světlej. Nevadí. Tak, ještě něco jsem tady chtěl. Masitýho golma. Tak nic. Taky, blbost, to zkoušet. Vadí, takže... Co máme tady? Tady kobo... Tady to dáme. Tady. No, počkat, co to je? Ne. No, potřebuji. Pač, tady mám. Mám tady Epic na helmu, pak na boty a asi v 5. podzemku jsem dal Piráta Pepa Slavíka, tak to jsem dostal tohle. Co dobrá. No. Tady jinak mám helmu, třeba, dobrý, taky vše dobrý. A pak už tady mám jenom pásek, taky dobrý, stačí. No, to je asi vše. Co kolem těch postav, teď bych to mohl asi, možná, no. Čekej. Já vás nechám rozhodnout, jestli mám teda v tomhle pokračovat, pač moc českých, jakože let's playerů přesně tady na to, tak není. Já bych to teda hrál jakože víc, no tak ještě se uvidí. Pardon, já jenom tady odepíšu. Tak, mluvám se. No tak to je asi vše pro teď. A v dalším díle se uvidíme. No, zkusíme to dát. No dělat teda. Se uvidíme až po hospodě. Tady to mám, no, 2 minutky, 10 minut, tak to asi tady budeme dělat tak dlouho, kecat, ne? Jo, takže čus lidi.